Poslouchá, rozumím. Co to bylo? Ano? Idem do útoku. Legionéri! Počúvam. Som na ceste. Postarám sa o to. Rozumiem. Skvěle, jsme uvnitř. A teď nad pevností převezmeme kontrolu. Podívám se. Zde hned tam budu. Ano? Stoj! Vidím nepřítele! Zde! Mám ho na mušce. Nepřítel! Poslouchám! Jdu do útoku! Čekám na rozkazy! Schovám se. Som tu! Hádžem granát! Vaše rozkazy? Predo mnou sa neschováš. Ano? Přede mnou se neschováš. Nepřítele! Připravenější už nebudu. Už tu! Ano. Vidím nepřítele. Zde. Přede mnou se neschováš. Postarám se o to. Poslouchá. Ano, pane. Странно. Очень странно. Кто здесь? Покажись. Připraven. Mně se neschováš, kam. Připraven, zaujímám pozici. Jasná věc. Počúvam. To je lepší možnost. A... Ako rozkážete, pane, tak já to vypáčím. Vaše roz... Ano, pane. Poslouchám. Těžká zbraň. Hledám kryt. Připravenější už nebudu. Podívám se. Jde se na to. Měním pozici. Granát! Vaše, som na cestě. Rozumím. Nepřítel. Aha. Postarám se o to. Tebe aj prichlopnem. Ano. Idem na pozíciu. Nepřítel! Kryjem sa. Na mieste. Nepřítel!
Poslouchám! Mám ho na mušce. Pane, jdu na pozici. Už jdu. Jsem na cestě. Vidím nepřítele. Připraven. Zaměřuju. Co je to bylo? Ano. Samozřejmě. Jsem tu. Už idem. Ano. Rudí se tak snadno nevzdají. Posilte obranu a připravte se na příchod nepřátelských posil. Zaujímám pozici. Rozumím. Ano, pane. Rozkazy? Tak, to bude stačit. Vaše rozkazy? Tak, to by bylo. Připraven. Tak, to bude stačit. Připravený. Ano. Pane. Jsem tu. Tak to by bylo. Ano. Jasná věc. Poslední. Víc nemám. Připraven. Ano. Ano, ano, pane. Presúvam sa. Možná pár dalších zbraní, ať máme čím zabíjet Rudý. Vaše rozka... Ano. Vyrážam. Jsem na cestě. Tu jsou! Bráňte se! Rozumím. Naši pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Ano, pane. Jsem na cestě. Ano, vyrážám. Připraven. Dle rozkazu. Vaše rozkazy? Ano. Zaujímám pozici. Co se děje? Jsem na cestě. Rozkazy?
hledám! Kryt! A jdu tam. Když myslíte... Vaše rozkazy, pane. Rozumím. Rozkazy? Už jdu. Poslouchám. Jdu na pozici. Ano. Ano. Jsem na cestě. Ano. Poslouchám, rozumím. Vaše rozkazy, pane? Moudrá volba. Tu těbě i přichlopněm. Co se děje? Tady to půjde. Poslouchám. Jdu do krytu. Ano? Přede mnou se neschováš, hochu. Vaše rozkazy, pane? Hledám kryt. Naši pozici odhalil nepřátelský letoun. Musíme odejít dřív, než nás jejich dělostřelectvo rozstřílí na kusy. Vaše rozkazy, kryjem se. Vaše rozkazy, pane. Kryjem se. Ano? Už jsem viděl horšie. Stoj!
Rozhodně nie. Vaše rozumiem. Pripravený. To zvládneš. Rozkazy? Na, chytej! Som tu! Hádžem granát! Poč, to nejde! Vaše rozkazy, rozumiem! Pripravený, skryjem sa! Som tu. Rozumiem. Jsem připravena. Měním pozici. Povídejte. Ano? Budeš žít. Pane, jsem na cestě. Připraven. To zvládneš. Počúvam. Hádžem granát! Jsem připravena. Budeš žít. Ano. Škoda, že s námi není kapitán Langer. Náš úkol je splněný. Konečně je čas vyrazit domů. Naše nová republika čeká!
Přišlo mi to jako sen z jiného života. A přesto to bylo skutečné. Svoboda, za kterou jsme bojovali a umírali. Nechtěli jsme nic jiného, než se stáhnout do milujícího náručí naší vlasti, našich rodin, našich starých životů. Zpočátku jsem bojoval s pocitem viny. Byli jsme opravdu hrdinové. Jakou stopu jsme zanechali na ruské zemi a jejím národu? Jejich občanská válka zuřila po našem odchodu ještě několik let. Nakonec jsem se smířil s tím, že jsem přežil. Dokonce jsem našel i nějaký cíl. Psaní. Moje první kniha byla fiktivním převyprávěním toho, čím jsme si prošli. Věnovaná majorovi, který nás dovedl domů. A památce těch, o které jsme přišli. Dnes má název Legie stále hrdý zvuk. Společně jsme upoutali pozornost světa a našli si v něm svoje místo.